What's up lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska to nebude ze hry GTA 5 online, ale dneska to bude jenom taková, dejme to, informace a zároveň otázky. Otázka na vás, takže jako první, co bych vám chtěl říct, tak jako první je teda bych se chtěl omluvit, že díl nebyly videa a rovnou teda se můžu přesunout i k tomu, že proč nebyly videa. Bylo to kvůli tomu, že jak většina z vás víte, jak prostě Sirius verze 7+ začal rozdávat bany. No a jelikož jsem ho používal i já, tak já jsem dostal taky ban, většina z vás taky. Takže teď si musíme měsíc počet, já nemám permu, jo, většina má permu, já permu nemám, ale mám ban na měsíc, jo. Takže po měsíci zase budu zpátky točit GTAčko, ale už žádný cheaty prostě asi nebudou. Takže vy, co jste tady jenom kvůli hackům, tak můžete rovnou odejít, protože hacky už nechci natáčet, nechci s tím mít nic společného. Já si jakože cheatnu ještě prachy na ten účet, abych tam něco měl kvůli videím, ale už to nebudu točit, protože aby zase jste nedostali ban, nechci, abyste dostali ban a tak, no, pokud budete chtít hacky, tak jako můžu dělat třeba dropy, když to půjde, jo, ale ruské hacky už točit nehodlám. A další věc, co tady na vás mám, tak to je otázka ohledně toho, co bych měl natáčet, jo, lidi. Jelikož teď nemám GTA online měsíc do 1. januára nebo do 1. ledna. Tak prostě nevím, co mám natáčet a chtěl bych se vás zeptat, jestli chcete CSK, Battlefield 4, LOLko, The Crew. Napište prostě, co byste chtěli, já tady mám hodně her, ale napište i hry, co prostě tak nevýjmenu. Já teď řeknu jenom třeba ty CSK, The Crew, Fallout, Eurotruck Simulator, Rocket League, Slime Rancher, Ultimate Horse, Ultimate Chicken Horse, Payday 1, Payday 2, tak pište když tak, co byste chtěli, je to na vás jenom, co vyberete. Já když tak tu hru můžu i koupit, jo, když bude na Steamu nějak ve slevě, protože teď jsou samý slevy, takže si myslím, že to by nemělo dělat problém. Takže doufám, že se vám video líbilo a doufám, že pokud máte otázky, tak určitě pište do komentářů, ale teď budu rád, když napíšete ohledně toho, jaký hru mám natáčet prostě. Takže doufám, že se uvidíme u dalšího videa, zatím se mějte a čau tady.